Čestka. Ne. Výbuchni, zdraví vás Skopion u dalšího dílu z naší série Planet ze serveru Planetcraft. A hrál jsem den za kamerou, takže máme tu nové změny. První změna je, že jsem tady vykopal tu planetku, zbyl tady jenom z ní kousek, omlouvám se za lagy teďka. A tady plánuju udělat mob trapku a když jsem při kopání jsem tady narazil na jeden na diamant, takže si ho vykopem. Na dva diamanty, jeden jsem omlouvám vykopal. Takže, to by byla první věc. Druhá věc, už jsem tady začal stavět tyhle mosty, budou vypadat asi nějak takhle. Už je to jakoby rozsáhlejší a nemám všude ještě ty ploty, takže to. Za další náš, jo, takhle vypadají ty mosty a za další já jdu špatně. Jsem kopal u vesnice a narazil jsem tam na něco úplně nádherného. Pro mě to nebylo moc nádherný, jsou tam sice diamanty, ale byla to místnost a já to nevěděl. Prostě jsem kopal dál a teďka vidím diamanty, o super, tak to si nechám do videa. A viděl jsem tam, že tam za ní je jeskyně, no tak vykopnu tu zeď. A co se nestalo, samozřejmě v té zdi byly ty silverfishové a ty silverfishové se na mě vysypaly, takže já se tam málem chcípnu. Za další už si můžete všimnout, že mám nové věci. A to je z důvodu toho, že jsem umřel a nestihnul jsem se portnout domů, takže jsem přišel o věci. Ale naštěstí o meče a takové nepotřebné. Prostě jsem si něco udělal, vycraftit nové železné věci, hned jsem se očaroval. Tady je ta místnost, vidíte, že jsem kopnul. A tady byla ta ze s těma silverfishema. Takže tohle si vykopem. A nic jiného tady jinak není. Těžil jsem i v té velké planetě tam. A vidíte, že jsem tam dělal taky most. Tam jsem taky těžil, tam jsem našel nějaký ty suroviny. Jo, tady vidíte, mám připraveno na ten. Mám připraveno na tu mob trapku. A ze skeletonu mi spadl luk, takže tady máme už konečně taky nějaký luk. A dále bych se mohl najíst. Tady. Dále si teďka uděláme kamenný krumpáč a lopatu. Mě to ještě tak to furt probíkává. Moment, dřevo. Tohle bude stačit. Tohle. Tak. 3, 1, dobrý. Tak, tohle si teďka uklidíme. A my se vydáme teďka, počkat, ještě nějaký bloky se musím vzít. Tak třeba 32 koblu. A my se teďka vydáme tady, protože jsem si postavil cestu k nový planetce, takže se tam vydáme. De facto k dvou planetkám, ale neprozkoumával jsem je, jo, vidíte? Tady takhle, tady jsem koukal pod vodu, že tady je jíl a různý materiál, takže ten si vytěžíme. Zasadil jsem tady bambusy, mám tady tu novou řadu a tady nemám ještě plot hotovej. A nějak ty bossy budou vypadat asi nějak takhle. A objevil jsem tady novou planetu a je to tohle. Takže tady zaděláme tohle. A vezmeme si ty kaktusy. Dobrý. A koukal jsem, že tady prostě díra. Takže jdem do ní. A už se taky musel do ní trefit, že jo. Au. Aha. Oh.
čestka. Ne, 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 ne. Mám vůbec zapít zvuky? Mám zapít zvuky. To byla trapé čestka, že jo? Aha. Tak se omlouvám, asi se strašil zbytečně. Tenhle server má oblíbený troly. Ty vole. Furt dále všude TNTčka takový. Nebouchlo to, že ne? Nejpáš, že to nebouchlo. Takže tady máme emeraldy. Ty vole, ono to fakt bouchlo. Takže to bouchlo. Super. Jo, oni byli TNTčka. Oni jsou takhle napojený. Aha. Jasně, no, jsou ty TNTčka pod tím. Co to je, jo. Slab. No jo, no. Ty ano, to tady jdou, aspoň nemůžu dát něco normálního, z čeho by člověk neměl strach, že to bouchne. No, tak tohle jsem nečekal, že to bude vůbec pod tím. Ale máme aspoň ten, máme... No tak trapet čestky, no ty se taky můžu vzít. Máme aspoň nějaký nový materiál, takže máme sandstony, takže což se bude taky možná hodit nějaký ty stavby. A máme spoustu emeraldů. Což je dobrý. Tak já se kouknu, jestli to ještě něco není zajímavého, a jestli ne, tak se vrátíme. A půjdeme se podívat na novou planetku. A... Ne, jo, už tady nic není. Takže se vrátíme. A jo. A já to střihnu a po střihu se budeme stavět, už se objevíme tamhle, takže střih. OK, lidi, a jsme zpátky a dostali jsme se teda sem na planetku a jdeme se podívat tamhle na tu. A v příštích, nebo kdybychom to stihli ještě dneska, bych se chtěl podívat tam a tam. Ale to opravdu nevím, takže teďka budou asi pár dní, že... Pár dní, ty vole. Pár dní už budeme proskoumat a taky chci dělat něco to. Viděli jste, že když se nudím, tak když jsem dělal ty mosty, takže možná už příště budeme most na tuhle planetku novou. A jako každý jsem blbě. Tak. Ještě neučím, nám budou emeraldy, když ani nemáme vesničana. Tak super, jsme tady. Len, dobře. Takže zase si radši zase zpátky věci. A máme tady kakový boby, super. Můžeme si pak dělat cookies. Co to je? Skeleton. Co na oči? Knockback. Tady něco není? Ne. Takže super, tak se pojďme podívat do tady do toho. Já tomu nevěřím. Aha, pistny. Je. Yeah. Pistny, super, ty se nám budou hodit. Aha, takže to mělo... Aha, to mělo otvírat ty dveře. No, tak stane se. Já bych řekl, že asi nic nevidíte, protože já taky nic nevidím, no. Takže to bude celkem blbý. Tomu nevěřím. A máme tady dispensary, ty si vezmem. Nevím, proč jsou prázdný, ale vezmeme se. Oh, dia. To si taky vezmem. Tohle si taky vezmem. Je ty liány mě štvou. Fajn, takže si vezmem ty diamanty. Oh, wow, těch je. Super, takže jsme dáme zase diamantíky. Jo, OK, to by bylo. Co je tady dole? Nic.
Tady taky nic není, tady je co? Tady taky nic není, aha, takže to je všechno. OK. Takže to by se teda měli. A protože mám čas ještě 10 minut, tak se pojďme podívat tam, dopadá tam to vypadá zajímavě. Takže tohle si vezmeme, tohle a ne, si, nevím, jestli to bude stačit. Možná se nám bude stačit, budeme bude muset být střicha, půjdu si pro nový materiál. O, na serveru je majitel. Portable Games CZ. Dobrý. Tam nemáme, koukám, ten. Melouny a takový, takže jídlo, což se bude hodit, takže to si tam jenom zajdem. A už jsme pomalinku se dostáváme sem a jsme tady. A koukám, že to je problém, že z ledu teče voda, i když z tohohle neteče voda. Zabiju se? Ne, on je zase lak. On je lak. Jaj. A co teďka? Však fakt je lak. Počkej, tak jak to, že jsem to přežil? Nevadí, tak si to vezmeme. A to udělali na sněžnou bitku. Trr. A i keď tu nikdo jiný není, no. To je jedno. Takže vezmeme si dýně, i když nevím, čemu tam budou, ale tak se vezmeme. A je tu jen sníh. Nic jiného tu není. Jenom sníh, jo. Není tu žádná kývka, není tu nic, jo. To je divný. To mi neříkejte. Aha, je tu led. Aha, dobře, tak nic. Tak zase nic. No, tak aspoň máme na sníh. A tamhle nám vyrost strom. Baráku se chci věnovat asi až za delší dobu, protože teďka fakt je tu hodně věcí na objevování a už to chci mít všechno objevený, aby jsme pak už mohli různě stavět a takový. A už nevím, kam dávat věci. Mám plný čestky. Sakra. No, tak máme ještě nějaký ty minutky, tak co budeme dělat? Já opravdu nevím. Na další planetu, že jsme se šli podívat ještě. Čas máme. Splácám zbytečně kobl. Ale dobře, tak se půjdeme na další planetku. Ale na jakou? Oh! Tam. Už jsem vybral. Nevím, co to je, ale tam chcem. Tam chcem, vypadá to zajímavě. Jsou tam surky. Jo, musím tady odsaď, jo. Fajn, takže se sem půjdem podívat, takže se tam půjdem podívat. Všem zase ubývá Hunger Bar, to je strašný, ten Hunger Bar ubývá strašně rychle. Jo. Minulém díle jsem zapomněl vyndat peta. Chtěl jsem taky říct, že už vím, jak se pet krmí. Je to, když máte třeba toho Blazeroda, tak ho musíte krmit tím, musíte ho krmit, já nevím teďka čím, asi Blazerodama, a když máte Creeper, tak ho musíte krmit Gold Powerem a takový věci, ještě ostatní pety. No, takže mě tam díky poradili, takže já jim moc děkuju. No a pak prta ty vole, ano, prta můžu nakrmit. Peta můžem nakrmit. Takže tady jsou surky.
A bohužel jsem taky zjistil, bohužel se nějak byl nějaký bug seru nebo co a přišel jsem opět, takže jsem se musel znova koupit. Takže tentokrát se jmenuje Boss Electric, místo Boss Electril. Ale tak to je jedno. Předtím jsem chtěl, aby se jmenoval Boss Electric, akorát, že jsem napsal špatně písmenka. Takže ještě se pojď podívat na do tohohle druhýho dolu. Ty vole, jaselek, nedělej to. Myslím, že na mě něco padá z vejšky, to je creeper. Aha. Dia, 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 dia. Super. Tak teprve až tenhle druhý druh se mi líbí. Tak máme dia. Jo, a zjistil jsem ještě, že pod každou lávou, když máte někde lávu a zaděláte ji a budete kopat pod ní, jako kde jste to vykopali, tak najdete tam aspoň, určitě tam najdete jeden diamant, jako na tomhle serveru, v těch planetkách. Už se mi stalo dvakrát pod těmi lávama, když jsem objevil, tak jsem prostě našel to, jak jsem našel buď jeden nebo dva diamanty, takže což je taky dobrý. Takže teďka máme velkou zásobu diamantů. A tam jde taky další planetka, ale to už můžeme nechat ještě tak na příště, nebo tam postavíme pak nějaký most. Super, takže tohle si uklidíme a já vám ukážu, jak se krmí pet. Tady pojď sem. Jo, vidíte, kliknete na něj a... pet. Jo, on má plný hunger bar. No, tak prostě tak se krmí. Kliknete na touto věcí. A... Omega prase! Yes, mám prase. Čus, boss elektrio. A... Takže tady máme dia. Tohle jsme si mohli hodit do... No, to si pak vypálím. Tohle dám pryč. Super. A já už nevím, co jsme mohli dělat, takže já se tu pak připravím na další díl. Jo, vesnice celá vygrifovaná, tam se potřeba ten materiál na ty mosty, takže to pořádně grifnutý. A s tímto bych si tedy s vámi chtěl rozloučit z dnešního dílu a u dalšího dílu, který nevím, kdy bude, protože v neděli zase jdu pryč a vrátím se až v úterý, takže nevím, kdy bude další díl. Zase příště. Čus, pozdrav, bose. Tschüss.